Zhruba 80 lidí se zúčastnilo charitativního závodu Aprílová pětka, který uspořádalo Bystro u Sumce ve Vědomicích. Akce pro širokou veřejnost s bohatým programem se navzdory chladnějšímu počasí nadmíru vydařila. Pro hospic svatého Štěpána v Litoměřicích se podařilo získat neuvěřitelných 40 605 korun. Měli jsme běh na 5 kilometrů přímo závodní, potom jsme měli běh se psy a rodinný běh, kterého se mohli účastnit pěšky na odrážedlech, motorkách, kolech, jak to komu vyhovovalo. Na programu nebyl pouze běh, ale měli jsme tady i tančili jsme zumbu s Janou Šupovou a pak jsme měli agility a dog dancing, aby jsme podpořili pejsky. Závodníci si pochvalovali nejen atmosféru akce, ale také zázemí a celkovou organizaci. Běželo se mi dobře, já jsem byla teda včera na závodech, takže jsem si chtěla ještě dneska doběhat a chtěla jsem to vyzkoušet hlavně, díky, že tomu je charitativní akce, tak jsem to chtěla vyzkoušet. Moc popravdě na to nechodím, na tady ty akce, ale teď, že to je tady kousek od Roudnice, tak jsem nebyla proti. Se závodem pomohla také řada sponzorů. Já bych chtěla zmínit předně našeho hlavního sponzora, kterým je Metrostav Development, který nám významně přispěl pro to, aby jsme mohli uspořádat vůbec tuhle akci. A pak děkujeme určitě všem drobným sponzorům, kteří se nemalou mírou podíleli na těch darech. A běžcům to určitě udělalo velkou radost, takže děkujeme všem, kdo nám pomohli a podpořili nás. A já bych za mě chtěla zmínit Kofolu Československo, která běžcům darovala nápoje. Na závodě Aprílová pětka bylo možné přispět také útulku Dog Planet v Mělnice. V Bystru u Sumce má toto zařízení pro opuštěné psy a kočky trvale umístěnu kasičku, do které je možné kdykoliv přispět.